Já samozřejmě nechci vypadat jako nějaký snob, ale tak chápeš, já asi radši připlatím a dopřiju si nějakou kvalitu. Já to mám úplně stejně, miláčku, jenom teď momentálně nejsem úplně finančně v kondici, víš. Ale to prosím tě vůbec neřeš. Tak milujem se, ne? Tak máme všechno dohromady. Ne, to neříkej to. To by se mi nelíbilo. A prostě máš takový problém? Protože nejsme manželé. Kdybychom byli manželé, tak o tom můžeme mluvit, ale zatím manželé nejsme. Sdílíme jenom city, takže... No, ale tak s tím přece něco můžeš udělat, ne? Já si tě vezmu moc ráda. Tak přece víš, co k tobě cítím. Janičko, prosím tě, tohle neříkej, nebo to vezmu vážně. Martin, ale já si vůbec nedělám legraci, já to myslím smrtelně vážně. Já chci někoho takového, jako jsi ty. Počkej. Ty mi chceš říct, že kdybych teď tady u sebe měl prsten a kleknul si před tebou, tak že řekneš ano? No. Tak já řeknu ano. A vůbec k tomu nepotřebuju žádný prsten. Takže se budeme brát? Jo, tak se budeme brát. Já tě miluju. Počkej, jsme v restauraci.